Dámy a pánové, závisláci, zaklínači a zaklínačky, dneska nás zakázka Ztracený bratr zavede Bůh ví kam a zažijeme tam určitě velice příjemné dobrodružství a užijeme si tenhle ten díl všichni společně. Takže jdeme se zeptat toho druhého bratra, který hledá svého prvního bratra, kde by asi tak jako mohl být, aby jsme věděli, kde máme začít s tím vyšetřováním. A rovnou ze začátku si dáme pořádný slajdík přímo do hospody, kde nám teda určitě ten bratr nám o tom hodně povypráví a zjistíme, co vlastně o nás chce. Třeba utek s nějakou ženskou a bratrovi to prostě nedal vědět. Může to být absolutně cokoliv. Věžmín, rychlo včas. Co? Jdu na čas? Rozumiem, że masz dla mnie zlecenie. Tak. Chodzi o mojego brata Mikela. Będzie tydzień, jak zabrał baby z kuźnicy w góry. Baby z kuźnicy? Kuźnica to bogata wieś była. Póki nie przeszło przez nią wojsko, chaty spalili, spichrzy obiedli, a chłopów w pobór wzięli. No i baby zostały same, bez jadła ni dachu. Nikt ich wziąć nie chciał. Do Nowigradu Redańczycy ich nie puścili. No to Mikel zaprowadził je do starych kopalni. Tam się chociaż przed deszczem można schronić. I słuch o nich zaginął. Teď to úplně jako nechápu. Mikel je teda vzal do starých dolů, aby aspoň nemokli na dešti. Proč je tahal do dolů? To tady... Pokud ty ženský tady žili, tak tady přece měli obydlí. Proč by je tahal někam do dolů? Niech będzie, rozejrzę się za twoim bratem. Po czym go poznam? No, to nie powinno być za trudne, bo był jedynym chłopem w całej grupie. Czasami zwłoki są w takim stanie, że ciężko stwierdzić płeć. Zwłoki? Wyplujcie to! Co najwyżej drogę pomylił. No, ale jakby co, to miał na sobie trzewiki z cielęcej skórki od mistrza Zeluwy. Mówiłem, nie idź w nich w góry, poniszczysz tylko. Ale taki dumny z nich był. To powinno wystarczyć. Dzięki. Okej. Podle kotníčkových bot ho poznáme. Jako, očividně to byla drahá obuv, což znamená, že jako identifikace by se podle toho dala udělat. Ale jestli ty boty postrácil cestou, co ho mezi tím někdo honil, tak si nejsem jistý, jestli náhodou mu je někdo nečmajznul, nevzali na sebe, pak někde tam nechcípnul a já ho identifikuju jako, že to je ten jeho bratr. No, doufám, že se žádná takováhle věc nestane a že ho najdeme v pořádku s těma ženskýma, ačkoliv mi to přijde jako absolutně stupidní věc, jako chodit se ženskýma do dolu. Ale co já můžu vědět, každopádně tyhle tamhle nějaký nebezpečenství a tomu bych já se vyhnul rád. No, ale hlavně mě zajímá teda, jak je daleko ten důl, abych tam neběžel tyhle taky 100 let. Doufám, že... Hele, tady nebyly tady náhodou ty děcka. Tady byly ty děcka, co? Co tady byly skovaný? Mám takový pocit, co tady přežívali. A já jsem jim dal pár korun na to, aby si koupili něco k jídlu. Možná proto tady nejsou. Tak, ale kde je ten důl? Hej! Já mám nutkání se podívat na mapu, protože mám takový pocit, že to bude někde úplně... Hele, není. Je to tady hnedka za rohem. OK. To by se dalo. Hele, radanský vojáci. Nevědí náhodou o nich něco. Ponoč koběty z půlnoci myjou se raz na kvartál, pravda to? To nevím, jestli to je pravda, to by se musel zeptat místních. Já jsem takový koběty nikdy nepotkal. A do prdele, no už to začíná, ty vole. A já myslel, že to bude pohodový díl, kde si budeme jenom flákat a budeme hledat věci, které se dají lehce najít, ale tohle to vypadá jako fakt hnusně. Obzvlášť, když tady vidím utržený nohy. A co to je to druhý, pro boha? Potřeba dużo siły, żeby zrobić coś takiego. No to jo, ale co je to druhý? To je nějaká hůl cestovní. No, vůbec se mi to nelíbí teda. Ślady jakiegoś potwora. Czworonożnego. Stopy nějaký potvory, čtyřnohý, jo. Ježíš Maria, já se úplně děsím, co tam najdu. Začínám mít jako fakt špatný tušení a hlavně zase jdeme do tmy. Proč my furt lezeme někam, kde je tma jak v... Okej,
Nebudem říkat kde. No jako vidím toho hodně teda no, kamaráde. Kočky mám sice resetnutý, takže jich mám hodně. Ztracený bratr. Ježíš, co já to vždycky vezmu za zakázky, to je hrozný. Holy. Co to slyším? To nejsou Endriargy, že ne? Aha, což se obudilo. Něco se právě probudilo, no ale co se probudilo? Ale vypadá to, že to je velký. To vypadá, že to je velký. A mám teda jako fakt silný pocit, že to je nějaký krabopavouk nebo Endriarga, nebo... Protože to dělá ten hnusný jejich zvuk. Počkej, já potřebuji jenom nakouknout, abych zjistil, s čím mám to, s čím mám tu čest. Vylez, holka, vylez, ukaž se na světlo. Ty vole, kde je? Můžeš krucinál vylíst? Tyjo, teď jsem tam něco zahlídnul. Ale pořád nevím co. Jo, nějakou mrtvolu. Hele, ono mi to furt zalejzá, nebo co? Nebo já to obcházím do kolečka? No, tě prkna. Co si zač, svinio? Co to je, krucinál? Mládě? Mládě čeho? Okej, je na čase se jít podívat. Pavouk? Ne. Co to je? Ne, Endriarga to je. Okej, krucinál. Takže máme co dočinění s Endriargou. Dobře, dobře. Na to bude úplně bohatě stačit nějaký olejček. Proti hmyzovi, to je jako takovýhle malý Endriargy, jako chápu, že pro lidi, co s tímhletím nemají nic, žádný zkušenosti, tak těm by to asi naklepat perka mohlo, ale mládě Endriargy, to si úplně nejsem jistý, jestli by to, ale tohle, kurňa, ty máš HPček na to, že seš mládě, a ještě ty mu dáváš bomby jak slině, děláš si srandu ze mě, tohle není vůbec příjemný, holka. Hej, ale přestaň kurňa do mě hryzat těma svýma hnusnýma kusadlama, nebo ti je narvu a nadspu ti je tam, kde světlo nesvítí. Matka musí být nedaleko. Matka musí být ne... Co? Jaká matka? Proč to tady zase Geralte mluvíš? Krev vyhlonda na švěřou, ale čau brák. No tady to vypadá, jak že tady leží nějaký těla, ale... No, nějaká mrtvá ženská. To bude asi jedna z těch, co jsem jí ten Mikkel odvedl, ten blázen. Hele, tady je druhá hned. Ještě jedna ofiara. Jak, ještě jedna, když jsem našel teprve první? Nebo spíš dvě teda. Ale kde má být jako ta matka? Krucinál, nedělejte jí kotrmelce. A sbírej to. Kočka už je zase v prachu. Na čase si vzít zase další. Je, oni tady měli jako takovýhle ubytko. Počkej, tady ta je ještě živá. Co tu se stalo? Zaatakoval nás. Bogowie, nie wiem co to było, ale miało ze 4 łokcie. Powiedz, czy reszta... Nie żyją. Wiedźminie, pomścij ich. Zabij te bestie, proszę. Ja nie mam czym zapłacić, ale brat Mikkela. Tego, co nas tu przyprowadził, jest przy pieniądzu, to ci wynagrodzi. Znajdziecie go w karczmie, na rozstajach. No to ja wiem, z nim ja jsem już dawno mluvil, że jo. Důležitý je, jestli Mikkel je naživu. Měl se jí zeptat, krucinál. To je taky ale práce na prd, Geralte. Ty se na takovouhle důležitou informaci nezeptáš?
Co je tady? Ha? Tady je normálně zkratka ven? Proč už dávno teda neutekla, slepice? Mohla v pohodě a v klídečku odejít? Každopádně pomstím je, ale nechceš náhodou odsaď, no, hele, už běží. Už si to valí do bezpečí, každopádně mohla utíct už dávno. No, my hlavně teda ale musíme zjistit, co je teda tady povraždilo. A najít to a pomstit je. I když zatím jsme našli jenom ty dvě děvčice, potrhaný na kusy. Jo, počkej, ale tyhle těch věcí tady, to se mi docela líbí. Safír. To bude drahý dáreček pro nějakou ženštinu. Tak, holk musíme dolů zpátky. Protože očividně nahoře nikde není. Ty vole, nemám zapnutou webku. Lidi, vy mě vůbec neupozorníte, taky to je hrozný s váma. No ale kde mám hledat tu mrchu? Halo, mrcho! Počkej, my jdeme zpátky, ok? Moje chyba. Moje chyba. Důležitý je najít tu mrchu v rozpoložení takovém, aby jsme získali překvapení. No tam to vypadá hodně zlověsně, ale koukám, že tudy se jinam jít nedá. Jo, tady, tudy, tudy, tady, tudy. He? Kamže vedou ty stopy? Jako pod vodu? Endriargy se normálně potápí, nebo co? No tady to vypadá, že jdeme zpátky na začátek. Počkej, tady už jsme byli, pro boha. No jasně, tady je ten most, který jsme zvednuli a ten žebřík, který jsme přišli. V tom případě my teda musíme jako pod tu vodu, jo? No tak jdem, no. Co nám zbývá? I když teda jako nelíbě. Já jsem se totiž koupal už před měsícem a nepotřebuji se koupat znova. No, ne, že by to jako bylo zajímavý, ale doufám, že vydržíme s dechem, protože koukám, že tady je to jako pěkně obrovský. Možná jsem si měl mrsknout tyhle ještě to, kosatku, abych vydržel pod tou vodou. A nebo se nahoře dá vyplavat a nadechnout. No víš, že ne... Jo, hele, je tam vzduch. Hele, bedna. Ty, to bychom tady nenechali, přece. Pojď sem, pojď sem. Ty vole, zase ta vlaštovka. Každopádně v těch bednách teda jako není žádná pecka. Ale... Zjistí, odkud se berou příšery. No, to mi povídej. Odkud se berou příšery. Nám už zase skončila... Kočičanda, krucinál, inventář. Kočičandu hodíme hned. Jo, tyhle vidle. OK. Ničitel hnízd jsem já. Spasitel lidí. Který ničí hnízda. Protože tady nikdo bordel kurňa dělat ne... Ajajajajaj. Další mládě, který bude odolný a silný jako to předchozí. No jo, ale hoří pěkně. Schoř ty z růdo jedna. Ale přijde mi, že ji jako toho moc nedělám. Na to, že to je mládě, si myslím, že bych ho měl rozseknout vejpůl jednou ranou. Ale nějak se mu prostě nechce. Ale tyhle ty jako honusotiny, ty prostě budou pryč, hele. Tohle to já tady trpět nebudu. Ale další bedna. No, zase na druhou stranu, sice nejsou tak šťavnatý, ale za to jich je tady kotel. Co se zase děje? Ježíš Maria,
Co jsme to našli? But ze znakem mistrza Zeluwy. Tyle zostało z ciała. To bylo všechno. Krabopajong. I to jadovitý. Krabopajong? Ježišmarja. Kam jsem to vlez? Ježiši Kriste, tady já bejt nechci. Tady já bejt nechci. Kam moje hadry a moje zbraně jsou pěkně na hadry. Hele, já si musím nahodit, ale nějaký věcičky, které mě proti vám pomůžou, protože tohle je teda pěkný oprus. Holky jedny zlatý. Já nemám. Ty, svinio jedna. Nemám rád, když je proti mě přesila. A ještě k tomu vydrží miliardu ran. Můžete schořet. Tak tohle to je... Co to je? Co to je takovýhle podvody tady na mě? Hej, ale já to prostě nedám. To, co oni vydrží, to je úplně neskutečný. A to si nemyslím, že mám nějaký špatný vybavení, Himlergo. Schořte! Všechny do jednoho! Okej, okay, už je poslední. Nebo se mi to zdá? Okej, okay, adrenalin mě zachránil. No jo, ale co s tou velkou sviní tam? Tak, pojď holka. Kde seš? Kde se schováváš? Do prdele! Hej, ale ona nehoří. Ona nehoří, to se mi vůbec ale nelíbí. Můžeš mi říct, co tam děláš? Můžeš mi říct, co tam děláš? Koukej vylíz toho svýho krunýře. A koukej se mnou bavit. Vedle. Kurňa, tak tohle už vedle nebylo. Hej, ale ona nehoří. Trochu mě z toho chytá děs. Ty svině. Hej, ale ten jed mi dává jako dobře, no. Hej, jak to, že nechceš chytnout? Jebe ti? Tak tohle to je krabopavouk všech krabopavouků. Ale chytni už! Okej, okay, mám takový pocit, že hold na ní nebude fungovat. I když bych chtěl. Prostě budeme muset jít na tvrdovku přímo přes meče. Holka, zlatá. Ty půjdeš, ať se ti to líbí nebo ne. Zaplať pán Bůh. Co to je za odporný stvoření a ještě to musím bojovat takhle v podzemí, to nechceš. Každopádně už chápeme, proč tady pochcípali, protože já mám takový pocit, že tady bych chcípnul úplně každej. I já jsem měl na kahánku. Mě prostě zachránili pouze a jedině moje talenty. No ale stejně, zase vidíme úplný prd. A já bych se přece jenom tu kočičandu chtěl hodit, i když jako já jsem ale už intoxikovaný, ne? Dobrý, kočku jsem si zvládnul hodit. OK, sušená ryba. To je taky nějaká ženská. Ale bedna. Beden já se nikdy nenabažím. Ale já potřebuji najít toho vocasníka. Může mi někdo říct, kde je ten vocas? Ztracený bratr, to už jsem to našel. Ty vole, on je tady i Nilfgaardský ten vocasník. Já mám pocit, ale že jsme ho pořád nenašli, ne? Nebo jenom prostě, že našel tu nohu. To bylo ono.
No nic, no tak asi to bylo ono. Tak teda mizíme zpátky a jdeme si vyzvednout odměnu, ačkoliv teda já mám takovej neblahý pocit, že jsem viděl, že tady to ještě někam pokračuje, ne? Pod vodou. Nebo ne? No se mi to zdálo, no to víš, že jo. Tady to pokračuje někam ještě dál? Takže to vůbec nemusí být konec a může tam být ještě nějaká potvora jiná. Může se Krucinál Geralte potopit. No jo, to vidíš to? Ono to stále pokračuje ještě někam dál. Hele, a bedna. Pojď mi. Ty vole, boty. Krucinál, to si ty boty mohli nechat. Teď mě jenom zajímá, abych přežil, abych to udejchal. Tenhle ten ponor. Mám takový pocit, že by nebylo od věci se vrátit tam, odkud jsme vylezli. Nadechnout se a pak teprve potom plavat dál. Uf. Bohadární vzduch. Tak a teď se musíme zase se vzduchem na chvilku rozloučit a musíme to prostě proplavat. Ale musíme dávat bacha, aby jsme našli všechny bedničky a lasturky. No to vidíš, no, podívej se, ta svině. Tady nahoře je volno. Pěkná jeskyňka. No jenomže kam to vede, pro boha? Kam cesta zavádí mě? Proč nám, kdyby tady aspoň byly ty bedny, které tady očekávám, když jsou tady takovýhle zákoutí. Ale je tady pěkný prd. Tak, co najdeme tady? Stopy. Stopy malinkých nožiček. Říkej mi, že tady bude ještě jeden ten krabopavouk. Ťuky ťuk. Je někdo doma? Ty ale jak tady můžou být ty kapradiny, pro boha? Každopádně tohle je úplně prázdný. A nebo jsme tady už byli? Podle mě jsme tady nebyli, ne? Ale poslední kočičanda, pak budeme muset resetnout lahvičky. Počkej, to mi chceš říct, že vlastně tím, že jsme zabili toho krabopavouka, tak jsme se zbavili vlastně i těch potvor tady. To by mě zajímalo, jak to tady v tom světě funguje. Protože očividně tam stopy vedou a očividně tam nikdo není, což znamená pro nás, že tam absolutně nemusíme být a můžeme se vrátit zpátky do světa živých na povrch. A řekneme tomu bratrovi takovou prostě nemilou zprávu, no, protože co na plat? Už se hold stalo a jeho bratr odvedl ženský. Ty vole, jestli on je tam neodvedl schválně. Jestli on je tam neodvedl schválně, aby se jich zbavil. Každopádně, ale ta ženská, co jsme potkali, ta měla pěkný ksichtíček. Já si myslím, že takový ženský by se jako zbavovat nikdo neměl. Na druhou stranu, záleží na tom, jestli věděl, že tam jsou ty monstra, anebo nevěděl. Očividně, kdyby to věděl, tak by asi nebyl mrtvej, to je jedna věc. A druhá věc je, že jako na začátku těch dolů, jako, je docela zajímavý útočiště, že jo? Měli tam postele, měli tam všechno. Tak, a teď ale ty vole kudy tudy, zpátky. A ono je to docela tady bludiště a přece jenom... Jo, hele, už to mám. No, hele, na to, že jsme tady dopadli za zakázkou špatně, tak důležitý je, že jsme zachránili aspoň jednu kobětu, která prostě bude moct vytvářet nové potomstvo a hold za lidní to, co tady ty potvory sežrali. Tak, běžíme si pro odměnu.
Bratr už určitě netrpělivě čeká, spíš by mě zajímalo, jestli přišla už i ta ženská, která se zachránila z těch dolů, anebo jestli chudák putovala někam jinam, pryč odsaď, z tohoto neblahého místa, kde Velen trpí. Tak, hele, Bruno, vyzjistil jsem všechno, co šlo, holt bráchu ti to nevrátí. Vítaj. Przynoszę złe wieści. Twojego brata zabił krabopająk. Jedyna pociecha w tym, że go pomściłem. Ładna mi pociecha. A mówiłem, Mikel, czego się rwiesz, żeby obcym pomagać? Siedź na dupie, bo nieszczęście będzie. No i czego tu sterczysz? Cudem nieszczęściem się żywisz? Nie. Żywię się kaszą z omastą, jak każdy, więc zapłać, żebym miał za co ją kupić. Zapłaciłbym, gdybyś Mikela żywego przyprowadził. Cóże? Tak řekl, ty vole, já jsem nasazoval svůj život, abych zjistil, co s tvým bratrem je. Beze mě bys to nezjistil. Koukej, ty vole, otevřít ten svůj měšec a vyvalit ty vole ty grošáky, ty zlaťáky, ty novigradský koruny, nebo s tebe nadělám sekanou, kamaráde. Tohle na mě neskoušej vůbec. Ryzykowałem życie. Coś mi się chyba za to należy. Masz i idź stąd. Tady Anna Cersei. Hej, kámo. Zawsze będziesz miał we mnie. Zkoušíš moji trpělivost. Každopádně já jsem za to dostal 84. On se naprosto zbláznil, ten člověk. No, ale co? Víc z něj očividně nevytřískáme a nějaký čas nám ještě zbývá. Dáme si zase nějaký dostih. Rozdrtíme zase nějakýho Skelligana. Závod je už na blízku, tak bychom měli doběhnout rychle ostřel hbitě, neočekávaně, přímo na start, sednout na naše nejlepší oferijský sedlo a rozdrtit je tak rychle, že se ani nestihnou podívat za sebe. Tohle já rozhodně zvládnu. A kde je ten zapisovatel? Tady. Slyšelem, že Svana dopustila tě do gonitvy. Ale či starčí si odvagi, že by vzít v něj udział? No jasně, kámo. Všechny vás tady ponížím, absolutně. Můžeme začínat. Słuchajcie, ludzie! Ku chwale Modron Freyi pojadą Geralt z Rivi, Arve Vjoslas, Červona Rika. A Rudá Rika? Nemá být náhodou Rudá Sonja? Tak pojď, pojďte, holky. Teď si s váma užiju zábavu. No, vypadá to, že Rudá Sonja vyrazila vstříc. A nechce mě pustit před sebe. Já mám takový pocit, holka, že ty rozhodně mě neujedeš. Tohle prostě tady nefunguje takhle. Vidíš? Jak jedu jak baba. Teď jsem tě předjel, ty nešťastnice jedna. Likvidace totální, holka. Tohle prostě nemůžeš upřít. Vězmin. Za taký vyčin naleží se nagroda. Máš, nech ti připomíná o tvojej chvále. Okej, jsem zvědavý, jestli tvoje odměna bude stát za to, nebo jestli ti ji narvu zpátky dostánu. Nicméně, my tady máme ještě další závody. Jdeme rozdrtit i ty další šašky, který si myslej, že mají nejlepšího koně na světě, ale mojí Nilfgaardskou klepnu prostě nikdo nepřemůže. A rozdrtí všechno, co se mu postaví do cesty. Pierwszy obcy, który chceš ścigać w wyścigach śmiałku. Tu też pojedziesz? Bo miejsce vlastně się znajdzie. Pust mě na ně. Pojadę, może nawet wygram. Jeśli nie tylko w gębie jesteś mocny, ale i w siodle, kto wie? Ludzie, nadstawcie ucha! Wyścig zaraz się zacznie! Ku chwale Wielkiej Matki pojadą Szybki Oswald, Svan Samotnik i Geralt z Rivi. Tady už nebude žádná Rudá Sonja nebo nějaký přídomek pro nějaký film, každopádně co tam zase dělá ten podobný obchodník.
pro Krista pána, uhněte. Tady jedou mistři, tady žádný másla nechcem. A každopádně, ale ten minulý závod byl teda jako rychle jak prase, ty vole, jsem sotva jsem se rozjel, tak jsem měl pocit, že už jsme v cíli. Každopádně prostě moje oferijský sedlo je prostě bezkonkurenční a očividně to vypadá, že na to prostě tady na tom skalíře nikdo nemá. Moje prostě sedlo ničí cápky po stovkách. Ale tahle ta trasa vypadá, že už je delší. Ale já mám pořád ještě staminy na rozdávání. Kurde, ale teď jsem to posral. Teď jsem to posral hnojně. Doufám, že mi to neskazí reputaci. Odpočni. Stalo se, jak mówiłeś. Wygrałeś. Easy. Twoja jest sława i nagroda. A jeśli po trzech gonitwach jeszcze ci mało zwycięstw, zostaje wielki bieg na Hindarsfjall. Ale tam wygrać będzie ciężko. Prosím tě. Na Hindarsfjallu je problém vyhrát, nemyslím si, kámo. Teď jdu zakončit ten dostih velkolepým, grandiozním jezdeckým uměním a roztrhám tam a napolikaj za mnou ty moji soupeři toho prachu tolik, že ho budou srát ještě za týden. Tak, jdeme na to. Kde je ten Hindarsfjall, kurňa? Je na čase ukázat Skriganům, že nejsem jenom ten největší běc široko daleko, který zlikviduje úplně všechny, ale je na čase jim taky ukázat, že moje prdel sedle je to nejsilnější, co můžou vidět za stovky let. Takže jdeme na to, Savano. Szczerze mówiąc, nie myślałam, že wygrasz choć w jednym wyścigu, a tymczasem zwyciężyłeś we trzech i zdobyłeś prawo do udziału w wielkim biegu. Ale czy jesteś na to gotowy? Já jsem připravený vždy a za všech okolností. Pojď mi ukázat, kudy jedem. Możemy zaczynać. Uważaj, to wielki honor, ale i niebezpieczeństwo. Oni furt mluví o nějakým nebezpieczeństwie, ale ja jsem zatím żadnej nezażył. Ale Frey, zmierzą się Geralt z Rivi i zwycięzca z zeszłego roku, Astrid zwana Żmiją. No, Astrid zwana Żmiję. Nebojím se ani zmije, počkej, my jsme jenom dva. A já myslel, že tohle to je zase závod pro více. No tak, zmije. Já měl pocit, že ty máš být ta nejrychlejší na Skellige. A ty mě takhle jednoduše necháš prostě vlítnout dopředu. Ježišmarja, jelen. Co ten se tady do toho sere? Opla, opla. No jo, holka, pojeď. Stejně na to nemáš, stejně ti prostě ujedu. Krucinál, nesnáším mosty. Nevím proč, ale ty mosty prostě vždycky zastavujou ty koně. Ujojojojojoj, uhněte lidi! Easy. Zase jednoduchý jak facka. To konec vyštigu všmělkův. Geralt z Rivi vypředil Astrid Žmije. Biały vilk okazał się czarnym koniem. Piękny wyścig. Bogini musi być zadowolona, a i ty powinieneś się ucieszyć z nagrody. Nie brzydka, muszę powiedzieć. Nie wiem, co się będzie działo za rok, ale spróbuję przyjechać. Za rok se vrátíme. Samozřejmě, že se za rok vrátíme ponížit další Skelligany v tom, že neumějí absolutně jezdit na koni. No, každopádně, dámy a pánové, mám takový pocit, že tady už to dneska při tomto monstrózním úspěchu už ukončíme. A uvidíme se příště u monstrózního zakončení celého základního zaklínače. Protože zítra, nebo v dalším díle, půjdeme nakopat prdel Eredinovi. Tak jo, mějte se fajn, užijte si krásný den, pokud máte stejně krásný den jako já, protože dneska je slunečno. Doufám, že vás video bavilo stejně jako mě. Pokud ano, ukažte se i příště a hej rup a bye bye.